Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. A jak jsem minule slíbila, v tomto videu, a potom bude ještě jedno další video, se budeme zabývat urážkami, nadávkami, hrubými nebo hanlivými, vulgárními slovy, která lidé používají, když jsou nervózní, agresivní, když se s někým hádají nebo chtějí někoho urazit. Dnes se konkrétně podíváme na slova, která používáme, když chceme říct, že někdo je hloupý, blbý. Myslíme si, že udělal něco hloupého nebo se chová hloupě. Jinak vás zdraví Jana z ilearnczech.com a nezapomeňte, že na těch stránkách najdete ještě další materiály a vůbec přehled všeho, co dělám. Doufám, že tady nikoho nepohorším. Ta slova začínají takovými jako slabšími, takže to, co je tady na začátku, nebo možná v této levé části, jsou slova, která ještě nejsou tak silná, tak vulgární, tak urážlivá. Řekla bych, že to je asi zhruba tady do 18 možná. A potom už je to takové silnější, když někoho budete oslovovat těmito slovy. Řekneme si, jaký je vokativ těchto slov, protože v té formě je právě lidé můžou používat, ale ne jenom. Můžete taky říct, že někdo je a potom použijete tohle slovo. Tak pojďme na to. Hlupák, hloupý člověk, takže můžete druhého oslovit ty hlupáku. Kdyby to bylo roztomilé, kdybyste například chtěli říct druhému člověku, že je hloupý, ale nechcete ho urazit, tak byste mohli říct hlupáčku. To ovšem nefunguje u všech těchto slov. Nemůžete u všech udělat zdrobnělinu. Tak hňup, ty hňupe. Další tupec, vokativ, tupče. A co se týče vokativu, dám tady odkaz na video, ve kterém prezentuju ty hlavní změny koncovek. Tak si ta pravidla tam můžete zopakovat, jestli chcete. Hňup a tupec jsou slova, která jsou silnější než hlupák, hlavně tupec, řekla bych. Tulpas, trouba, trubka, trumbera, truhlík, moula nebo ňouma. Tahle slova jsou taková jemnější, taková jako měkčí, že chcete říct, že ten člověk je hloupý, ale možná je takový jako naivní. Nechcete ho urazit, jenom ho možná litujete, že udělal něco hloupého. Takže tulpasy, troubo, trubko, trumbero, vidíte, že tady začínají všechna stejně, nebo ty truhlíku. Takže to můžete říct například dětem, které udělali něco špatně, zachovali se nějak hloupě. Nebo ještě jednou, jak jsem řekla, jsou nějak naivní. Možná se stydí. Ňoumo. Další slova ještě pořád nejsou tak silná, pako, mamlas nebo bulík. Tady už se potom dostáváme ke zvířatům. Je tady několik nadávek ze zvířecí říše. Jako jsme v minulém videu mluvili o slovech, která používáme, když
oslovujeme druhé laskavě, říkáme například koťátko, kočičko a podobně, tak tady máme zvířata, která používáme, abychom druhé urazili. Abychom řekli, že jsou hloupí, nebo existují taky slova pro to, abyste řekli, že jsou špinaví, že jsou nepořádní a podobně. Takže pako je někdo, kdo je hloupý. Není to až tak silné, ale není to ani tak milé slovo. Takže ty pako. Pako je střední rod, takže se to nemění. Mamlas. Řekla bych, že právě slovo mamlas se ve vokativu až tak nepoužívá. Možná řeknete více, že někdo je mamlas nebo tulpas. Tak často tohle nepoužijete ve vokativu. Tak bulík, ty bulíku, jako hlupák. Myslím, že bulík je jako mladý býk nebo něco takového, jako od krávy. Tak osel, to se docela hodně používá jako označení někoho hloupého, takže ty osle, to je docela frekventované. Husa, to byste použili pro ženu, takže ty huso, hloupá, nebo ty hloupá slepice. Slepice to taky můžete říct, když někdo moc mluví, nebo když tedy hlavně nějaká žena moc mluví, tak řekneme, že je to taková slepice. Káča, ta by zase byla spíše hloupá. Káča to je jako kačena, kachna, taky je to pták. Takže ty káčo. Možná taky, když je drzá, ne jenom hloupá. Tak ty kozo, taky možná někdo, kdo je docela energický a nepřemýšlí příliš. A teď už se dostáváme k těm silnějším nadávkám. Takže kráva, to je tedy pro ženu zase spíše, a to je někdo, kdo je hloupý a možná taky trochu zlý. Takže krávo pitomá například. Ale úplně nejfrekventovanější je podle korpusu vokativ od slova vůl, ty vole. A může to být nadávka, kdy druhému říkáte, že je velmi hloupý, pitomý, ale ta fráze ty vole se také hodně používá pro vyjádření nějakého šoku nebo pro zesílení toho, co říkáte. Samozřejmě používají to lidé v hovorové, nespisovné češtině a lidé, kteří to používají velmi často, nepůsobí moc vzdělaně. Tak, další, vocas. Tam, odkud pocházím já, nebo v některých částech republiky by lidé na začátku přidali v. Takže vokativ by potom byl vocase. Slovo vocas není vulgárnější než vůl. Tady to dám do závorky. Ale já jsem to dala sem, jakože tady jsme měli ta zvířata společně. No a nakonec je tady skupina slov, která se používají pro lidi, kteří mají nějaký mentální handicap. Takže vlastně ta slova, aspoň některá z nich, nebo mnoho z nich, bylo v nějaký moment používáno pro označení nějakého mentálně nemocného člověka. Ale například slovo vypatlanec ukazuje, že člověk má jako prázdnou hlavu, ale to není žádná diagnóza. Takže blázen, ty blázne, idiot, idioté, pitomec, pitomče, debil,
debile, kretén, kreténe, imbecil, imbecile, dement, demente, retard, retarde a vypatlanec, vypatlanče. Takže tady silnější jsou asi ty nadávky od čísla 23 po číslo 29 a když řeknete někomu blázne, může to být více, jako že ten člověk je naivní, neurážíte ho tak hodně. Taky by bylo možné druhému říct ty šílenče, tam by to mohlo být, že ten člověk nepřemýšlí, dělá něco bláznivého, šíleného, ale může být i jako hodně divoký nebo nebezpečný. Takže neříkám, že musíte tahle slova používat, ale asi není špatné je znát, abyste věděli, když vám někdo nadává, když je k vám někdo hrubý. V dalším videu se podíváme na nadávky, které používáme, když chceme říct, že někdo je zlý nebo špatný, ne jenom hloupý nebo teda blbý. A teď jsem si uvědomila, že jsem úplně zapomněla tady zahrnout ještě slovo blbec od slova blbý. Nějak mi to tady vypadlo, takže to by mohlo být asi tady někde. Jako co se týče hrubosti, bylo by to asi někde za těmito slovy. Ne tak hrubé, někde v polovině, někde uprostřed. Takže blbec a ty blbče. Takže spíš jako hrubější je to. Rozhodně hrubější než slovo hlupák. Tak, jestli se vám tohle video líbilo, bylo pro vás užitečné, prosím dejte like, sdílejte, můžete mě podpořit přes Super Thanks, přihlaste se k odběru mého kanálu. Taky budu ráda, když mě podpoříte na Patreonu jako mý patroni, nebo mi pošlete nějaké peníze přes PayPal, nebo si třeba něco koupíte na www.janaslav.cz. Díky moc, nashledanou, hezký den.